Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. V tom dnešním se budeme věnovat další, nebo přidám vlastně další do řady jednorázových elektronických cigaret, který si ukazujeme na našem webu. Tentokrát jde o značku Ready od Hansenu. To v takovémhle balíčku. Jsou to takovéhle kousky. A protože tyhle cigarety vlastně vysloveně nehodnotím, nějak nerecenzuji, tak si vlastně spíš jenom řekneme a ukážeme, jak to vypadá, jak to bafé a případné nějaké hodnoty, kterých dosáhneme prostě užíváním, tak potom doplníme už jenom do článku na webu. Tak jo, jdeme na to. Takže tady už máme pohled na krabičky, jak je to balený. Vidíme, že jsou tedy dvě verze. To jsou nohama. Jedna je mentolka o síle 12 mg, druhá je USA Mix o síle 12 mg. Když se podíváme dovnitř, vypalím teďka ten USA Mix. Tak je to ta horní část je ještě zabezpečena takhle s silikonovou krytkou, aby se nám samovolně neodpařoval likvid. Když se na to podíváte, vidíte, že tohle je velice měkké, i celé to tělo není vysloveně to úplně tvrdý. Takže je to takový i příjemný do úst. Pokud se vám stane, že vykouříte obsah té náplně a baterie ještě bude stále funkční, není problém. Vršek je vlastně zakrytován jen takovouhle gumovou krytkou. Tady uvnitř je opět vatíčkový jakoby kartomizér, který je tedy součástí toho těla. A není problém to lehce doplnit, dokápnout. Samozřejmě není možné tady to plnit úplně doplna, protože by vám to proteklo do toho těla a zabijete tím tu elektroniku. Sice to je jednorázová záležitost, takže ve chvíli, kdy to dokouříte, tak byste to měli vyhodit, ale pokud vám ještě, jak jsem říkal, bude fungovat dál baterie, není problém a v podstatě dokápnout si to trošku můžete. Takže toliko k tomu jenom lehce bližšímu pohledu na Ready, jednorázovou elektronickou cigaretu od Hansenu. A tak si už budeme zabafat a tak nějak si k tomu něco řekneme, jak to teda vlastně bafé a podíváme se, jak nás to teda bude uspokojovat nebo ne. Takže tady jsme u té jednorázovečky a budeme si trošku zabafat. Tak vidíte, že s dýmem to vysloveně žádný problémy nemá. Je opravdu potřeba zase ten systém toho pomalu, dlouze a lehce táhnout a potom to kouří naprosto v pohodě.
To by byl ten USA Mix. Ještě si dáme ten mentolek. Chuť je taková neutrální, no. Ani máma, ani táta, ani syn. Takový. Řekl bych, že to je hodně podobný těm standardním náplním, co má Hank-Sen, ale zrovna ten USA Mix není vysloveně můj šálek kávy, takže zkusíme tu mentolku. Taky vysloveně nejsem na mentol, ale mentolka je prostě mentolka. Vidíte, že kouř je tak nějak průměrný. Rozhodně to není žádný propadák a řadí se k těm lepším jednorázovým cigaretám, který, když teda mají třeba někoho přesvědčit, jakože elektronická cigareta opravdu funguje, tak proč ne? Po případě na dovolenou, do letadla nebo do vlaku nebo někam, kde prostě normálně nemůžete kouřit. Mít ji v kapse, sem tam si nenápadně potáhnout. Naprosto v pohodě. Takže jo, jediný, co mě opět zase tady zarazilo, na té krabičce je uvedeno, že každá ready je ekvivalentem to 60 tobáko cigaret. No tak. 60 tabákových cigaret, ekvivalent jedna elektronická cigareta. To už nám prošlo rukama tolik elektronických cigaret, že tomu opravdu nebudeme věřit snad nikomu. Za mě samozřejmě doplníme časem ty informace potom na webu, kolika potažení jsme dosáhli, ale u mě mým odhadem se budeme pohybovat zase někde kolem 200 až 300 potažení, tak nějak, což je většinou tak nějak standard u těch elektronických cigaret a není potřeba od toho čekat nic víc. Ostatně dát si nějakých 200 až 300 potažení od v podstatě jakoby e-kusovky jednorázový elektronický je i tak poměrně solidní. Takže toliko k ready elektronický cigaretě Hank-Sen a jednorázový a u dalšího videa zase. Ahoj.